Každý týden společně sledujeme ty nejlepší týmy světa na světovém šampionátu. Teď přišel ten správný čas odpálit i naši vlastní věc a naši českou ligu. Společně tedy následujících několik týdnů budeme sledovat ty nejlepší české a slovenské týmy bojovat o svou účast na Hitpoint Finals, které už bylo oznámeno na 16. a 17. prosince a tudíž nezbývá než odpálit zmíněný Hitpoint Masters neboli českou ligu. Mé jméno je Petr Ksnapírák, se mnou vás bude dnešním večerem a i zítřejším provázet Roman Verimej Dufek. Já tě zdravím, příteli. Já zdravím i tebe, i vás všechny u vás doma. Podíváme se spolu teda na další ročník ligy Hitpoint Masters. Poslední v Hitpoint Finals už byly nějakou tu dobu zpátky. Já jsem hrozně zvědavý, co nám český týmy připravili pro nás na dnešní večer. Taky samozřejmě na novým peči po World. Přesně tak, to je hned několik důležitých věcí. Spoustu rotací, změn, nových týmů, starých týmů se vrací. To všechno si samozřejmě v průběhu ligy tak nějak osvojíme a všechny si svým způsobem představíme. Ke každému týmu si řekneme nějaký medailonek, tak abyste věděli, o koho se vlastně jedná. No ale další věc, která se nám mění, nejsou jenom hráčské soupisky, ale samozřejmě i verze, na které hrajeme. My jsme znovu na turnament klientu, tudíž je tam malý rozdíl oproti live serveru a abych neřekl úplný nesmysl, já si ale myslím, že aktuálně jsme pouze jeden patch pozadu. Vy na svých live serverech hrajete na patchi 721? Je to tak? Je to 7.21? No, nebo teďka je to 6.21? Je to určitě 7. Jo, dobrý. Ale teďka vyšli patch notes na 7.22, já se nejsem jistý, jestli to bylo včera nebo dneska. Ano, zkrátka, myslím, že dneska nebo včera vyšel nový patch, na kterém hráči Hitpoint Masters ještě nehrají. Takový ten patch, kde nerf Sejuani, změna na Galia, ten buff do Ability Power Ratio. Je tam ještě velký nerf na Ardent, jako kdyby nerf číslo asi už 3. Nicméně tohleto se zatím pro tento týden hráčů ještě netýká a tyto změny budou aplikované až týden příští, pokud já vím. Tudíž pojďme se společně podívat, co pro nás mají připravené hned první dva týmy, které se nám představí. Ten první vám asi představovat vůbec nemusíme. Tým ESUBA začíná na modré straně a zahajuje Hitpoint Masters proti týmu Ecloud Gaming, což je tým, který se k nám přidal z kvalifikace, který procestoval tedy a začíná tady jejich nová éra. Nicméně i zde jsou jména, které můžeme znát z předchozího ročníku, jako třeba Robocop nebo Prokr. Robocop, Prokr. Další tři hráči, Kocourek, Shine a Agr Petr, zatím pro nás trochu neznámý, uvidíme, jak se nám ukážou, ale pojďme se už kouknout na ty picky a bany. Spousta jungle banů, 4 bany na jungli. Ano, tady, v první fázi. Tady není úplně nic nějak extrémně překvapivého. Sejuani jakožto hrdina, který je obrovským powerpickem a obrovskou preferencí pro spoustu hrdinů, jak jsem zmínil, ještě není po nerfu, tím pádem i Gragas jakožto druhý power jungler je v banu. Přesně tak a zůstává otevřený Jarvan, já si dovedu představit, že Jejky nebo i Cekutka by si pro tenhle ten powerpick mohli vzít hned na první rotaci a tak se i děje. God Gaming pro nás, víme o ESUBě, že hraje hodně metapiků, ale že tam jsou i nějaké oblíbené takové cheesy věci, což jsou bany Ecloud Gaming, hodně preferovaných banů, ať už Draven, Nidalee, nebo samozřejmě Ezreal. Co se ale děje v moment, kdy byl frostpicknut Jarvan? Na světovém šampionátu v podobném scénáři většinou vidí, že tohle je takeaway toho Jarvana na druhou rotaci a na první přichází většinou Zaya, jakožto preferovaný marksman, jelikož každý tým má obavy ze Zaya na Rakan kompozice, která přichází teďka pro Ecloud Gaming. To je hodně velká věc, když se tohleto týmu podaří. Ale pořád je tam Tristana k dispozici, to bych neviděl zase jako takový velký problém. Jako Brand, ten go-to pick, podle mě. OK. Brand Lock-in pro ESUBáckou botlane. Samozřejmě, kromě toho, že hrajeme na novém patchi, hrajeme taky, nebo jsme v situaci, kdy víceméně největší favorit celé ligy a favorit na vítězství celého Finals se právě teď utkává s úplně novým týmem. My ani úplně přesně nevíme, co od Ecloud Gaming čekat, za to víme, co čekat od ESUBy, a sice, že budou drtit většinu týmu. A je tam i ten Galio trochu. Galio Jarvan kombinace. Není to, jasně. Je to hrozně silná Galio Jarvan kombinace, kterou známe ze světového šampionátu. Není to ale ještě ten overbuffed, nebo hodně silný Galio. Ano, já ještě známe od teď. To, já bych to se ještě chtěl změní, říct, že Brand nemusí být nutně samozřejmě na botlane, může to být i midlaner, dokonce i jungler v extrémních případech. Já
Věřím, že Jake je zrovna takový ten speciální hráč, který by si Brenda do jungle chtěl vzít. Je tady vzít. Jedna věc, na kterou bychom měli upozornit. Vy z vás, kteří nějak pečlivě sledujete, co pro vás chystáme a co se vlastně děje okolo Hitpointu, víte, že liga měla začínat v 18.00. Tento začátek se úplně nepovedl, jakož hráči ESB nebyli připraveni včas. Z toho důvodu oni ztrácí svoje dva bany v té druhé banovací fázi. Proto teďka předpokládáme, že přijde jeden ban od Cloud Gaming, nějaké ty od ESB budou buď něco random, nebo budou čekat, až jim vyprší čas, nebo tak tvrdí pravidla je Cloud Gaming, který v tomhle to mají značnou výhodu, oni můžou zabanovat ty zbylé marksmeny a ty zbylé picky na botlane, kterých se chtějí zbavit proti sobě. Předpokládají, že Brand by měl být ten support, většinou na botlane counterpikuješ supportem, ne marksmenem, ale samozřejmě těch marksmenů tam zůstává pořád spoustu. Spoustu hypercarryček a spoustu hrdinů, kteří stále jdou ještě zahrát do té siege kompozice, jako může být například Caitlyn a tak dále. Zůstává tam Kog'Maw, což by teoreticky mohl být ban Cloud Gaming číslo 2, nebo respektive v tomhle případě už číslo 5. Pokud opravdu se chtějí zbavit tady těchto marksmenů, ten ban taky přichází. Mm-hmm. Kog'Maw je pryč, zůstává nám tam teda ta Tristana, zůstává nám Varus. Těch piků je tam hrozně moc. No, ale tady tyhle dva bych viděl jako to. Varus, Tristana, ano, jednoznačně můžeme k tomu přidat i tu Caitlyn, která je svým způsobem pořád silná, zvláště když tady ještě není úplně tak donerfovaný ten Ardent, ten její midgame, nebo spíš ten její lightgame spike přichází výrazně dřív. Tím pádem Caitlyn se nám i na světovém šampionátu profilovala jako silnější marksman. Mohli jsme tam vidět i jednou nebo dvakrát piknutou Jinx, jestli tohle to bude volba. Může být. Je to ale přeci jenom marksman bez jakéhokoliv Escape, nemobilní proti Zaya-Rakan kombinaci, jehož early game není moc silná, a Lucian, jakožto lane dominantní pick do Zaya-Rakan, dává určitě větší smysl, pakliže to není Lucian mid lane a teďka nepřijde marksman v podobě například té Tristany nebo Caitlyn, což mně se zdá jako dva marksmeni, kteří by na tu bot side mohli jít. Je tomu ale jinak, vypadá to, že Hauro přichází na Vi, ale... To se dozvíme až na konci samozřejmě po těch ještě dvou sekundách. A už jsem se lek. OK, Zed přichází. Jakožto přímý counterpick na Cassidyna, hrdina, který v Ardent metě není vůbec dobrým a víceméně úplně zmizel z jakékoliv kompetitivní sféry, avšak samozřejmě my tady mluvíme o tom, že startujeme novou ligu, startujeme nový ročník a tím pádem vždycky ty první hrací dny jsou trošku zmatený, jelikož je to na přelomu těch nových pečů po světovém šampionátu, než se ustálí ta meta, než hráči sami si pro Masters vytvoří svou metu powerpicku a podobně. My už ale víme, že Jarvan půjde do jungle stejně tak jako Galio na top lane. Bot lane je to asi úplně nejzajímavější pro ESB, oni proti kill lane volí kill lane. Oni proti Zaya-Rakan kombinaci, což je ta nejsilnější 2v2 meta kombinace, berou Brenda společně s Lucianem, což ani trochu nejsou meta hrdinové na botlane, vzhledem k tomu, co můžeme vidět na světovém šampionátu. Nejsou, ale může to rozhodně fungovat. Zaya i Rakan jsou oba dva hrozně squishy hrdinové, zvlášť na začátku hry. Lucian, i tak Zaya vlastně potřebuje aspoň trochu levelu do toho e-spelu, aspoň trochu, dokud nebude mít nějakou možnost prostě v těch olinech předimidžovat linku Lucian Brand. To je prostě brutální early game kombinace, která na jeden trefený stun od Branda může klidně skončit double killem 2v2. To je naprosto jednoznačně. Lucian obdržel nějaké nerfy v tom patchi už před světovým šampionátem, konkrétně je to na early game mobilitu a rotaci těch spellů. Tenhle nerf se ale projeví obzvláště na midlane, kde ty rotuješ a traduješ daleko častěji než na botside, kde víceméně čekáš na tvoje cooldowny a pak s jedním tradem jdeš dopředu v případě téhle botlane klidně s all-inem. Je ale otázka, jak moc bude mít jungle roli tady v tomhletom jungle roli. Tady v tomhletom tradování a olinování na botlane, jelikož na obou dvou stranách je extrémní kill potenciál, ale extrémní. Rakan nabízí nějaký ten disengage, Zaya má přece jenom ultimátku, která jí pomůže po šestce dostat se do bezpečí, tohleto ale úplně nehrozí pro botlane suby. Brent je nesmírně náchylný na gengy, on nemá žádnou protekci, on nemá dobrý base healthy, ani armory, ani rezistence, on nemá žádný disengage, je pomalý, Lucian sice není pomalý, ale taktéž většinou, jakmile jde s tím tradem dopředu, tak už se těžko dostává zpátky. A já myslím, že tohle je linka, kterou by měla Rek'Sai punishovat. Určitě
brand bude, nebo brand by měl být ten target toho všeho možného CC, které mají Xayah, Rakan i Rek'Sai k dispozici. Lucian vždycky může nějak použít dash, vyhnout se, vymanévrovat, když dobře si resetuje ty auto a taky přes pasivku, tak je schopný použít dva deše v hrozně krátký čas, v hrozně krátkou dobu a ještě k tomu vyprodukovat spoustu damage. V momentě, kdy přijde Rek'Sai, tak Brand, zvlášť když třeba použije flash na začátku hry, tak může dostat obrovský punish. Na cooldown toho flashe může Rek'Sai ganknout botlane třeba třikrát klidně a vytvořit peklo. Jednoznačně. Esuba tady má ale malou odpověď v podobě globálního účka na top lane, což je ten malý vykřičník, není na mid lane, ale je tam možnost toho teleport play s velkou protekcí. Teleport play od Galia je hodně nebezpečný, obzvláště když se třeba zapušuje linku, půjde pěšky, hodí účko, naportí se zpátky na top lane, to všechno jsou možnosti. Jsou tady způsoby pro Esubu, jak to zahrát. Navíc oni mají kill lane na mid lane, to je další věc, kterou úplně nejsem zvyklý komentovat, že midlane matchup je vyloženě založený, že jedna linka si vzala nějakého scalujícího pomalejšího hrdinu, který má slabou early game, druhá linka má vyloženě counterpick za vidinou toho prostě tu linku přesnou bolovat. Zetele v tomhletom není úplně tak dump pick, že čistě by humanovi, možná to tak si řekli Esubáci, já nevím, ale jakože jo, Kessedin, give me this pick, jo, Z je velmi dobrý, do Kessedina je to dobrý counterpick, funguje to na 1v1 split push, je silnější víceméně po celou dobu hry, a tam až v úplném tom late game mluvíme o tom, že ta zóna samozřejmě s těma základníma životama, když Kessedin zahraje dobře, tak je tam možnost toho outplay na Zeda, ale pořád je to pro Kessedina hrozně těžký. Je tam ale kombinace s tím Galiem. Tohle to dává Zedovi teamfight potenciál, který jsme mohli vidět v NALCS, například v průběhu playoffs. Tenhle ten draft tam jednou přišel, byl to Jarvan do kombinace s Galiem, což samo o sobě je hrozně silný. Doplněno o Zeda, který tak strašně stupidně, jak vás napadne, že to má fungovat, tak to opravdu funguje. Zed si najde ten target, pomocí Deathmark se na něj lokne, může se stáhnout zpátky, zatímco už tam skáče Galio. Ten nachází opening, dostává se do přední linie, Zed se vrací zpátky a máme Uela. Teamfight, kde Galio může natauntovat 5 hráčů. Humanoid s Ignitem dokonce půjde do matchupu proti Kasadinovi. Ten kill potenciál je tam, jasně, co jiného, ale ten kill potenciál je tam tak brzo, jako už jenom na levelu 4. A když si uvědomíš, jak může Rek'Sai pomoct proti Olenu od Zera, není to mnoho. On tam vydá, je to jedno hlavní CC, ten Unborrow od Rek'Sai, ale potom Zed pořád bude disponovat obrovskou možností mobility, ač už se vrátit na jeden nebo druhý Shadow, který bude mít k dispozici. A pořád je tam velký outplay potenciál i v nějaké 1v2 situaci potenciální, pokud Kasadin bude dost pozadu, jakože by měl být. Na jednu stranu ona laning phase Zeda není vůbec jednoduchá a upřímně není ani moc dobrá. Já mám za Zedem pár her a i když se zdá, že máš hrozně výhodný matchup, vždycky záleží na tom, jak je nepřátelská duo lane, nebo respektive dvojice jungle a mid lane, ve skutečnosti chytrá a dobrá. Jakmile nemáš cooldown na svou living shadow, obzvláště při absenci deathmark, to znamená před levelem 6, jsi nesmírně náchylný na gengy. A tudíž u Zeda je nejdůležitější správně používat svůj Living Shadow, svoje dvojité V při těch tradech a při těch all-inech, tak, aby ses nedostal do situace, kdy můžeš dostat gank a nemáš svoje dvojité Včko. A přidejme k tomu, že ten cooldown je 20 vteřin ze začátku. 20 vteřin je hrozně moc. Jakmile použiješ Včko na trade, pak se vytáhneš, dejme tomu třeba, klidně stačí na polovinu midlane, je to spálený flash při prvním ganku. To je pravda, ale Kasadin minimálně do levelu 6 a možná i potom má hrozně malý damage. On tam pak i společně s tou Rek'Sai prostě ten damage často stačit nebude do toho levelu 6, kdy Zed má k dispozici svoji ultimátku. No a pořád má ještě kdy flash a podobně na to, aby pokryl, aby se vyhnul tomu all-inu. A Pillar of Flame, ten otravný spell, to dvojitý Včko na Brandovi, spamováno na cooldown mezi dvojici Shine a Arcpetr. Přeci jenom, když tím nedej bože trefíš oba dva hráče, tak to je docela problém. Ten damage output od Branda, ten base damage je obrovský. Připomeňme si, proč se vlastně Brand nehraje na midlane, co je jeho slabá stránka, co je naopak jeho silná stránka. Podobně jako například Zyra, Brand má obrovský base damage, ale nedisponuje zas tak dobrým scalingem. A celkově ten hrdina je docela blbě
kdyby kontrolovatelný, jestli mi úplně rozumíte, kdy v případě hrání na midlane je to trošku těžší ho zahrát správně. Ten přepočet slabý, ale toho hrdinu dělá tím pádem silného v early game. Podobně jako silné early game gengy od Jakeyho přichází, to je Flash a First Blood pro ESUBu. Zahájení Hitpoint Masters, tedy startuje dvojice Jakey a Cekutka. No, celkově ten line-up obou dvou týmů je něco, co jsme neprobrali a co v tom malém okénku, které nám doufám alespoň po tomhle gengu na botlane naskytnou, si rozhodně projedeme. Super práce od Cekutky, dobře naslou, pošel na pozor, tady přichází gang od Rek'Sai a... No ale tohle to můžou dokonce otočit, tady je ten Ignite, kocourek padá k zemi, to je red buff. Pro šerifáš moc poškození. Tohleto kocourek musí okamžitě flashovat. Jakmile se nepodaří najít ten follow-up na tu botlane, tohleto si v životě nemůže dovolit. Jungler takhle dlouho zůstávat proti dvojici Brand Lucian. No a jak jsme říkali, trefené spely. A na Rek'Sai, která neměla úplně moc životu, přišel jednoduchý all-in. Rotace spelů přes resetování autoataku. Tady je repeat gang. Robocop nemá flash. Nemá nejmenší šanci tohleto přežít. Tohle už bude jenom snowball na top lane, co je nejhorší, že na midu umírá i Procr skvělou rotací spelů. Humanoid naprosto clean. Zajišťuje další kill, no a zatím ESUBa totálně válcuje a doslova stompuje všechny linky. V páté minutě 4-0, já jsem zvědavý, jestli bude ESUBa držet tempo. Nemá žádný důvod to nedělat. Šerif má k dispozici red buff. To tam bude tak hrozně bolet. Botlinku navíc tak dobře pracuje s tou linkou. Tahle je... místo, kde chce mít vždycky botlane zafrízováno, prostě na té vlastní polovině, ale ne úplně pod turetou, aby kdykoliv, kdy přijde nějaká dobře trefená rotace spelu od supporta, aby mohl přijít all-in, aby mohl přijít dobře gank od junglera a naopak ne od enemy junglera. Strašně over ta botlane. No, stun byl netrefený, ale to je úplně jedno. Stejně je to konec. V životě nemůže prohrát. Přichází kocourek. V životě nemůže prohrát. Flash není k dispozici pro vás, Kera. Šance na zabití alespoň Brenda, tady je ten all-in. Brand to ještě otáčí do botlane týmu Eklot, zatímco kocourek chaseuje Brenda. Šerif je tam proti dvěma. Jeden basic attack tam schází s tím flashem, už to bude stačit a co víc, Brand navíc přežívá. Doráží ve svůj správný čas i Jakey, ten pojišťuje šestý kill. Ano, slyšíte správně, šestý kill. Ano, vidíte správně, v páté minutě. Šestý kill. V páté minutě. To je tak strašně over. hrozně. ESUBa je ve formě, co prostě říct. Tohle je přesně to, co od veteránů a možná nejsilnějšího týmu, který v lize máme. Hrozně velký disrespekt přichází na přítomnost Jakeyho na botlane, kde kocourek se rozhodne nenásledovat svoji botlinku v ústupu. Chtěl si dojít pro ten kill na, ano, Brenda, který nemá flash, ale přišel tam Summoner's Heal. Docela dost slušná porce životů přibyla Vaskedovi a nakonec přichází Jakey. Padá kill. To už 0, je 0-3-0, jungler nemá pravděpodobně tu nejlepší hru. Tady ano, první den Hitpoint Masters. Fervor. Takže, OK. Humanoid jednou rotací spelu s tou dirkou zvládl úplně v klidu ukořistit kill na Rek'Sai, která se zatím zabíjela samozřejmě. Svůj Raptor Camp, ten byl dobře zavarděný od dvojice Jakey, Humanoid ti z toho hlídají, navíc Deathmark je teďka připravená pro Zeda, to znamená, že víceméně Humanoid může s dalším all-inem rozit killem na Kesserina, to přichází právě teď s gangem od Jakeyho. Osmý kill, úplně v klidu si resetnou to Taret agro a vrátí se zpátky, není důvod tady nepušnout ty first break goldy, tohle to by měla být zároveň první věž, pokud kluci stíhají, když vypadá to, že Rek'Sai už míří za něma, i když je level 4, takže přeci jenom, ještě moc brzo, pardon, já, pořád mi nedochází, že padlo 8 killů za 6-7 minut hry. Jakey si v klidu počká na red buffu, no a, nevím no, to trefil. Jaký z toho máš pocity? No, přemýšlím, komu fandím teď, jestli mám být smutný nebo veselý. No, počkej, tohle to nevypadá až tak špatně, ale přeci jenom tady přichází včas Cekutka. Z Heroic Entrance od Galia zajišťuje devátý kill, no a zatím je to neskutečná pleskanice. ESUBa doslova prostě ničí Eklot, to ani není, že by se Eklot mohli o něco snažit. Prostě kdekoliv vznikne jakákoliv akce, vždycky z ní ESUBa vyjde líp. To je... Individuální schopnosti hráčů ESUBy jsou na obrovské úrovni stejně jako jejich týmové schopnosti, jelikož
byť v různých rostrech s malými obměnami těle hráči, konkrétně například Humanoid a Jakey, spolu už hrají tolik turnajů a tolik ligových zápasů, že tam nemůžeme mluvit o tom, že by přišla nějaká miskomunikace nebo chyba, které by Eklot mohli výrazně využít. Botlane věž vypadá na spadnutí, midlane dostává těžký snowball, v tomhletom matchupu jakmile se Kesarin dostane takhle pozadu a hlavně nehrozí přítomnost Rek'Sai na midlane, která je extrémně pozadu a je hrozně slabá, tak Humanoid si může dělat co chce a to vidíš sám, on stojí za polovinou midu, má tam položenou jednu jedinou vardu, na až v tom keři přímo u sebe, používá Living Shadow na cooldown na poke svého soupeře a bez jakéhokoliv trestu. Ale taky se podívej, kde Jakey vytlačil kocourka úplně pryč ze spodní části jeho jungle. Není vůbec nic, co by dvojce Prokr kocourek mohla dělat proti tomuhle hrozně silnému humanoidovi. Ta botlane Tureta dostává s každým dalším creepem, který přijde, který potankuje nějaký ten hit, tak dostává těžký punish. No a navíc tady to vypadá nějaký solo kill. No pozor, pozor. Robocop sice nemá feast, ale by stačil jeden špatný sidestep do Rapture pod věží a mohlo by se to zvrtnout. Sekutka přece jenom hraje Kali a ona si nemá úplně důvod tady rushovat nějaký all-in. Zvláště, když se mu daří soupeře upoukovat, naprosto v pohodě. No a co dodat, to je first break bonus, který přichází pro botlane týmu Esuba za doprovodu samozřejmě Ikio. Teďka čekáme na ten all-in s tím flashem. Humanoid měl dobře připravený Living Shadow, trefil všechny tři shurikeny s tím Ignitem a Olinem. Neměl nejmenší nárok pro tohle přežít. Flash přichází hrozně brzo. Tam, kdyby ještě Prokr zvládl vyflashovat všechny ty tři shurikeny, tak by možná měl nějakou šanci. Jak by ho zabil Basic a tak a má no jasně, range. Ale neumřel by takhle stylově. Takhle aspoň forcenou Flash Humanoida. Dejme tomu. Dělají vlky. A jo, oni dělají, že jsou vlci, aha. Ale Vaskerovi to úplně nejde, ten tam je trochu mimo. No je to 10-0, takže mají chvilku času potábořit. Lepší. Myslíš, že někdo přijde sfarmit? To jsou zelený. OK, no. Tam je mimochodem už dokončený Ghostblade pro Zeda, jo. V 10. minutě proti Catalystu a Cloud Armoru. A sluší jim to. Jako jo, vlci jsou fakt pěkní. A mě zajímalo, jak dlouho jim to vydrží. Doufám, že najedou úplníku, abych nechtěl slyšet. Tak Lens. Jako trpěliví jsou, podle mě fakt čekají, až někdo přijde. Mm-hmm. Mezitím Cho'Gath pushuje botlane, na to půjde Cekutka úplně v pohodě. Manoid furt pushuje, full push midlane. Je 3-0-Z, teďka zapíná Ghostblade, čeká na tu energii a čeká na ty cooldowny. Čeká na ten skok s tím, s tou devmark a tady nechtěl Humanoid riskovat, byť asi klidně mohl zkusit nějaký all-in. No a přichází gank na midlane a z druhé strany je tady Cho'Gath. Humanoid se rozhodl, že když nepřijdou k němu, když nemůže Muhammad k hoře, může hora k Muhammadovi a Humanoid je bejtí směrem k Wolfcampu. Tady přichází Robocop, o Robocopovi nikdo neví, tady už je všechno použito směrem do bezpečí a Humanoid se postaví za svou skvadru. Tady je to kvéčko a najednou Silence, ale vyruší celou akci, jo, tak Cloud Gaming, flash od Robocopa. No a najednou Esuba tam skvotovala 10 minut úplně zbytečně. Já bych hrozně rád přispěl do diskuze, ale neskouši. Nemám zkušenosti v tomhle oboru. Neskouši to komentovat. Nemá to cenu komentovat. Jo. Říkám ti, tomu se nevyjadřuji, prostě pokračujeme dál. Jako dali si kemping, dali si táborák. Důvod? Nikdo neví. Smysl? Žádný není. Ale prostě se to stalo, protože vedou 10-0 a protože mají 5000 lead ve 12. minutě. A my můžeme být rádi, že tam 4 minuty stály, protože jinak by to už bylo asi 20 000. Jako tak to je. Ano, můžeme se tvářit, jak je to dlouhá vyrovnaná napínavá hra, ale opravdu není. Prostě Esuba nám předvádí, proč je dominantním týmem na české scéně dlouhodobě. Proč tady tahle ta skvadra okolo Humanoida, Jakeyho, Šerifa, prostě všechny válcuje a teďka ale možná nějaká odpověď. První kill pro Eklot Gaming, navíc to otáčí do Šerifa. Je tady ale teleport, Cekutka a netka dává svoje účko, Heroic Entrance je ale lívnuto od hráčů Robocop a Ark. Petr najednou ale Cekutka flashuje dopředu, aby našel ten crowd control na oba dva hráče. Humanoid se přidává, tady je účko od Rek'Sai na Šerifa.
Ruikel pro Cloud Gaming, ale 12 je pro ESB. Takže nice try, sir, ale nemyslím si, že to úplně co vyřeší. Navíc teďka se tady Prokr nechal nabejtit kombo od Jakeyho do katalismu. To je killing spree pro Jarvana. Zatímco top lane pushuje Shine a snaží se dofarmit botrk na Lušnovi, ten rozdíl je zkrátka astronomický. Já pořád marně přemýšlím, jenom mě napadlo, jestli znáš nějakou pohádku, ve které je vlk? Karkulka. Jo, jasně, Karkulka. A tam, tady jsou tři. To není tak dobrý. Nějaká vlčí rodinka. Tak to byla nějaká Pornhub Karkulka, že jo, kdyby tam byly tři vlci. No a zatím to jako vypadá spíš jako nějaký hodně ostrý porno ze strany ESB, než jako dlouhá taktická bitva. A je to trošku rape, no. Nicméně, já jsem říkal, že ten moment budeme mít, nebo během toho midgame budeme mít chvilku popovídat si o tom, kdo vlastně oba dva týmy jsou. Teď se ale věnujeme té akci, která je tady rozjetá proti Vaskerovi, ten nemá nárok. Cloud Gaming přeci jenom využívají té drzosti, kterou ESB má. Častokrát provokuje akce, ve kterých nemůže zvítězit, třeba teď Sheriff se snaží vyzounit tři hráče. Úplně sám, jo, s Lušnem. Nemá nejmenší problém, zatímco Humanoid si jde na midlane pro kill a taky ho získá. Sheriff by se měl dát na útěk, Arkpetr popnul svoje účko, tady je Jakey, ten by měl zajistit kill na Kocorka ještě předtím, než Rek'Sai chtěla použít svoje účko. Shine a Arkpetr se v ten moment stáhnou, ty chaseuje Humanoid, který ale nemá deathmark. Jakey se svým flashem pronásleduje Shina, dopředu flashuje Humanoid, zajistí si ten jeden kill. TP přichází, TP odchází, Robocop ho ruší. No a zatímco Arkpetr zůstává, aby se vyhnul diveu, ten dive stejně přijde. Je jedno, pod kterou věží, kámo, brácho. No a teď si konečně snad můžeme něco říct, zatímco sledujeme neuvěřitelný souboj Gália proti Cho'Gathovi. Gália v něm asi bude silnější, asi určitě. Dokonce rotuje ty spely rychleji a získá solo kill. Galio zabíjí 1v1 Cho'Gatha, ok. ESB je úřadujícím mistrem posledních finals a je šampionem tedy Národní ligy Masters. ESB je tým, který dlouhodobě válcuje československou scénu. Už za doby jejich působení ve Fraternitas, nyní pod modrou vlajkou týmu ESB. Tak či tak, ale soupiska víceméně zůstává stejná s malými obměnami. ESB do ligy nastupuje se šestičleným rostrem. Pět hráčů, které vidíte, jsou jako primary hráči týmu ESB. Taktéž ale můžete vidět, nebo budete moc vidět v některých zápasech nejspíš. Hráče s nickem Denik, což vám určitě není cizí jméno. A to je šestý hráč ESB. Cloud Gaming jsou týmem, který se kvalifikoval do ligy. To znamená mladá krev minimálně ve třech hráčích. Jak už jsem zmínil, hráče Robocop a Prokr jsme mohli vidět i v minulé sezóně. To znamená, můžeme mluvit o nějakých základních zkušenostech a poznání toho, jak ligový formát víceméně jako takový funguje. Přesto ale můžeme říct, že jsou to takzvaně rookies. Pořád jsou to prostě nováčci. Je to tým, od kterého budeme očekávat zlepšení v průběhu ligy každým týdnem. Otázka je, jestli ten tým je to připravený svojí mentalitou, protože... To je pravda. Já ty hráče, samozřejmě tři z těch hráčů neznáme, ale o dvou z nich víme. Měli jsme je možnost vidět minimálně v Hitpoint Masters. A jestli jsou připraveni se zlepšovat, jestli jsou připraveni prostě se z těch zápasů vzít po naučení, nebo jestli ty zápasy hrajou jen tak prostě, aby se zabavili, protože nemají nic dělat. To si nemyslím, že se týká zrovna právě těch kvalifikovaných týmů v Masters. Přeci jenom, upřímně, kdyby nešlo o Finals, tak to asi nikdo nehraje. Prostě každý z těch týmů, který je v lize, se chce podívat na Finals. O to se hraje a to by měl být konec konců i cíl. To znamená, myslím si, že Cloud Gaming jsou tým, který by se dobře upravím. To, co jsem říkal před chvílí, měli snažit zlepšit. Jsem rád, že zmínil to s tou mentalitou a naprosto s tím souhlasím. Jestli jsou na to opravdu mentálně připraveni, jestli očekávali, že jejich první vystoupení a první zápas bude vypadat až takhle přesvědčivě ve prospěch ESB. Jestli
Jestli ten tým jako takový je schopný se na to podívat a říct OK, tak prostě ti kluci jsou teď někde jinde. A co můžeme udělat, abychom se jim přiblížili do konce ligy? Kde můžeme vzít body? Přece jenom nebylo by to poprvé ani naposled, co i v průběhu ligy pro spoustu a spoustu týmů, obzvláště těch, kteří ale předpokládali, že na finals dorazí, kdy hráči se hádají, rozpadají se týmy, jelikož právě nejsou připraveni na to prostě dostávat klepec od celku, které chtěli porážet. Nemyslím si ale, že zrovna ESUBA je tým, který Eklot Gaming očekávali, že ve svém prvním zápase porazí. To určitě ne. Pravda ale je, že když se podíváš na ty top týmy, které máme, já znám Teamfight. Jo, ale kde Ark Petr musí flashovat, přesto dohnal loučko od Vaskera. Sekutka ještě potankuje Taretu, beru zpátky. Jake je ten, který potankuje celý tým Eklot. Flashovala dopředu Robocop, toto bude stát život double kill pro Brenda. No a Sheriff už nemá manu, tak já bych už neočekával žádné větší roztržky tady u tahle Turety. Já jsem chtěl říct, že když se podíváš na ty top, řekněme, jeden, dva týmy. To bylo dobré, nebo to bylo hodně dobré. Nebo tři týmy, které tady máme na scéně, tak to jsou pořád ti stejní hráči. A jinak obecně mezi hráči League of Legends, nejenom u nás v Česku, je hrozně rozšířená taková ta nezdravá mentalita, že když hráči prohrajou, tak nehledají žádný zlepšení v tom týmu tak, jak jsou, snaží se buď měnit soupisky, nebo to je pravda. Nebo prostě to řeší hrozně emotivně a ne racionálně. Mně se hrozně líbí, že o tady tomhle tom se mluvilo, no jo, česká scéna vždycky. Česku, když tým prohraje, tak se hnedka rozpadne, jenomže já jsem se tomu vždycky smál, protože já jsem říkal, tak se podívejte do světa, teď je to všude úplně to stejný. Teď jakmile jeden tým nevyhraje Worlds, tak další split už chce měnit soupisku. Ano, teď mluvíme o tom, že co se LCS a podobně týče, často v tom mají prsty finance, výkonnost některých hráčů, týmy je spíš už skupují, ale dřív tomu tak úplně nebylo a hodně záleží na preferenci hráčů a preference týmu. A když se podíváte, je opravdu málo týmů, kteří spolu chtějí hrát dál, které se chtějí zlepšovat nadále. ESUBA třeba nemá důvod vůbec něco se svou soupiskou dělat. Mm-hmm. Jsou jednoznačně dominantním celkem na naší tuzemské scéně, navíc hráči si aktivně hledají angažmá a příležitosti v zahraničí. Můžeme říct, že v případě ESUBY i velmi úspěšně. A No, bude ale to velký otazník. Často to bývá ten hlavní klíčový faktor, který dělí ty nejlepší hráče od těch průměrných, kteří hrají jenom Hitpoint Finals, anebo od ty průměrné od těch nejlepších. A to není třeba nějaký mechanický skill nebo elo, i když samozřejmě i tady jsou ty rozdíly obrovské, ale často jenom ta mentální připravenost a to, jestli ti hráči na to skutečně psychicky mají být ti nejlepší. Jo. A tohle je právě kouzlo té ligy, která se nám postupně profiluje, ukazuje nám týmy, ukazuje nám a odkrývá nám jejich silné a slabé stránky. Pomáhá nám vytvořit si obrázek o tom, kdo je jakým hráčem. No a tady přichází iniciace, Eklot se evidentně nezdávají ani na vteřinu, tradují okamžitě kill, Ark Petr sice padá k zemi, ale zabíjí Jakeho, najednou fightí zbytek dál, Humanoid je v problémech, používá Deathmark, vypadá to docela dobře pro Eklot, tam skáče Rek'Sai'l, dostává se, úplně každý je subák až na Jakeho pryč, to Eklot Gaming v těch kritických momentech nezvládají obehrát hráče týmu ESUBA. Já jsem měl pocit, že jsem v průběhu toho teamfightu slyšel jakoby to pozadí na tom světovém šampionátu, jak samozřejmě vždycky tam, když je teamfight, tak tam prostě slyšíš ty diváky, jak tam křičí a podporují ty svoje, ale já jsem slyšel smích z toho. Mě to hrozně mrzí, ale je to tak, prostě je to nějaká asi jakási projekce v mojí hlavě. ESUBA už si zaťukala na Nexus, bohužel přišly ukončené dev timery, vzhledem k tomu, že je 21. minuta a průměrný level, který má Eklot, je 11. Tak ty dev timery skutečně nejsou tak dlouhé, takže ESUBA než stihla zničit Nexus, tak oni se ještě oživili. Mimochodem, ještě mi napadlo takový typický příklad týmu, který na tom není zas tak dobře mechanicky, ani co se týká Ela v solo queue, ale který má obrovský vítěznou mentalitu, tak to byly třeba Play with Soul v minulé sezóně. To je pravda. Na naší tuzemské scéně je tohle dobrá ukázka, přece jenom ti proti úplně všem předpokladům se vůbec zvládli kvalifikovat sem do fabriky na Hitpoint Finals a proti úplně, ale úplně všem předpokladům zvládli porazit Extatus. Hmm. Což a ukořistit se tím třetí místo. OK, to
Bylo docela crazy, to musím uznat. Smůla, že Play with Soul, pro ně smůla samozřejmě, potkali ve svém prvním duelu na Finals právě ESBu. Takže tam se nedalo mluvit o tom, že ty šance na postup by byly nějak větší, avšak offline prostředí, a to nám ostatně ukazuje i ten světový šampionát teďka, ono je docela jedno, jestli v tomhletom případě budeme mluvit o československé scéně nebo o té světové. My vidíme, že ten offline je úplně co jiného a že s dobrou přípravou, i když třeba individuálně nestačíš na svého soupeře, tak s dobrou týmovou přípravou jsi prostě schopnej obehrávat a přehrávat ty silnější celky. To je něco neskutečného, v čem je tahle ta hra tak úžasná. Příklad ze světa, z NALCS, Cloud9 Challenger, později FlyQuest. FlyQuest, ano, FlyQuest. Vols má prostě nějaký Diamond 4 Elo, nebo tak něco, ale stejně ten tým, a mimochodem jakoby společný faktor, který mají do toho skáču, ale musím sledovat, co se tady děje. Humanoid se snaží backdoorovat a usplitpushovat Nexu svého soupeře. Kocourek zatím umírá na 4 přeživší CSuby. Chaseovaný Proker ještě se snaží odskočit pryč, tam je ale Catalysm. Shine zabíjí Jakeyho znovu, ale Humanoid už to začíná krájat. Stojí o to život, ale co na plat? 4 hráči Eklodců mrtví, jediný, kdo žije, Robocop a Nexus. Už rozhodně Eklod Gaming nemají nárok zachránit. 25-minutová pleskanice a ESUA nastavuje neuvěřitelné tempo této série. No a... am I shocked? No. Tohle jsme od ESUBY čekali. Tohle přijde. Jejich favorizované picky, které si chtějí zahrát, které baví, přijde Z na midlane, jakožto dobrý kill matchup a counterpick, solo killy na midlane, killy na botlane i přes gengy, protože Lucian Brand prostě proč ne? ESUBA jednoznačně lepším týmem, minimálně tady v tomhletom prvním duelu. Samozřejmě připomeňme, že Liga se hraje formátem BO2, to znamená, že každý tým spolu odehraje hned 2 zápasy, ten druhý čeká Eklod Gaming právě teď, to znamená, ještě stále mají šanci ESUBU potrápit, ale přeci jenom, když už používáme tedy ty přirovnání ze zahraničí, ze světa, to je prostě vyfásnout ESUBU v zápase, obzvláště na začátku ligy, kdy ještě těžko se na to nějakým způsobem připravuje, protože nemůžeš úplně podle něčeho, to je prostě jak vyfásnout SK Telekom, jakože na světovém šampionátu. Jo. Je to takovej náš malej SK Telekom. Představ prostě si takovej nějaký klasický evropský tým, který by nikdo nečekal, třeba Misfits, jak dostanou SK Telekom. Myslíš si, že se Eklod zvládne postavit ve druhé hře a vlítnout na ESUBU? Myslím, že ne. Upřímně, já si myslím, že tohle je až moc brzo na to, aby Eklod Gaming mohli vymyslet nějaký sír, aby se mohli individuálně připravit na ten zápas a zkusit ESUBáky nějak potrápit. Tady jednoznačně individuální schopnosti hráčů ESUBA brutálně převyšují hráče Eklod Gaming, od kterých přichází prostě základní solo queue chyby, špatný flashe, špatný trady a tak dále. Ten rozdíl je obrovský. My samozřejmě ale od Eklod Gaming, jak říkám, nemůžeme jako od týmu, který se kvalifikoval za stolik, čekat na začátku ligy. Uvidíme, co nám předvedou v zápase číslo 2, ale určitě se těším na to, co nám předvedou v průběhu celé ligy jako takové. Teď už si ale pojďme dát pauzu, za chvíli nás čeká druhý zápas BO2 série mezi ESUBU a Eklod Gaming.
to get off their darkest ground. The gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get ...24 minut a zhruba 30 vteřin trval zápas číslo 1. ESB s komfortníma kill lane pickama totálně zničila, propleskala, naservírovala, rozkrájela, znásilnila tým Eclot Gaming. Bohužel musíme říct podle predikcí, jinak to říct nejde. Zápas číslo 2, Eclot můžou jedině překvapit, co k tomu víc dodat. Očekáváme stejný průběh, nalíme si 6. vína. Ano, očekáváme. Jsem hrozně zvědavý a byl bych hrozně rád, kdyby se to povedlo třem rookie hráčům ligy, dvěma hráčům, které známe, ale nikdy jsme je nepovažovali za jedny z těch top, za jedny z těch nejlepších proti pěti ostřílným veteránům z ESB. Vysloveně čekám nějaký čís, ale jak oni můžou překvapit takhle silnou, jak bys ty, co bys ty napikoval, nebo co bys ty zahrál? Ty vlastně ani nevíš, jaká je tvoje reálná síla. To je ten největší problém Eclot Gaming a proto říkám, že začátek ligy je nejkritičtější. Zvláště, když máš hrát proti tady těmto s silným týmům, těm nejsilnějším týmům v lize. Ty se kvalifikuješ, projdeš skrze kvalifikaci, kde samo o sobě potkáš třeba spoustu dobrých týmů, týmů, které prostě sem tam se něčeho účastní a jsou tam schopni uhrávat výsledky. Ty je porazíš, ty se dostaneš do Masters a teď víš, že jdeš proti ESB. Ale reálně nevíš, jak moc velký rozdíl je mezi tebou a ESB. Jak vlastně ti hráči jsou tak dobří? Co z nich dělá takový hvězdy? Jakými jsou? Proč zvedají každý rok poháry? To je ten největší problém. Takže Eclot prostě zkusili normálně komfort metapikem zahrát proti ESB férovou hru. Teďka by měl být ale moment, kdy buď ví přesně, v čem byl problém a půjdou s nějakou odpovědí, a což by bylo ale těžký, protože všechny linky brutálně prohrály. Top lane dostala vykempeno navíc. A nebo prostě si řekneme, OK, ten rozdíl je aktuálně moc velký, my musíme hodně pracovat, musíme se hodně zlepšovat, chce to bootcamp, chce to prostě skrimy, chce to něco, co nám pomůže přiblížit se tady těmto týmům, jako je ESB, a teď to pojďme zkusit číznout. Takže ano, já s tebou souhlasím. Teď přichází ten moment, kdyby Eclot měli pochopit, že rozdíl mezi nimi a ESB je až moc astronomický, co se jak individuálních schopností, tak týmového playa týká, a v tenhle ten moment by Eclot měli zkusit sami vzít nějakýho Zeda. Sami vzít nějakýho Brenda, vzít něco chytře, to prodraftovat tak, aby soupeř byl zaskočený a rozjet tady právě to, co jsme připodobňovali k Misfits versus SK Telecom. Nesnažit se hrát prostě meta pomalou hru
se scalujícím team fight pickem, zkusit prostě vzít něco, s čím buď pozbíráme early game picky a zkusíme prostě subu přes tady tohleto nějak uhrát, a, nebo prostě FF. Jakože nevidím tady cestu, jak jinak by to Eklot Gaming mohli zvládnout. Ono je tohle tak hrozně složitý, vzít si zároveň něco, co ti hráči umí, co mají prostě nahraný ze solo queue a co je zároveň bude spolu dobře fungovat v té týmové to kompozici. Je právě ten začátek. A ještě k tomu to bude něco, co Esuba nebude čekat, proti čemu ona bude sama moct zahrát špatně. Jakoby najít chybu v tom, jak hraje Esuba, v jejím gameplay, a ještě k tomu je sám umět nějak využít, je prostě tak obrovský cův cesty, který by museli ti hráči projít a za 5 minut mezi hrama se to zvládnout. To je právě úplně, to, proto nedá. Pořád omýváme ten začátek ligy. A ono to tak opravdu je, času na trénink od kvalifikace nebylo za stolik. Seznama konec konců pořadí zápasů taky neznají hráči až tak dlouho. To znamená, nebylo dost času říct si, OK, hrajeme proti ESB, ty body získat nemůžeme, zkusme natrénovat něco, co nikdo nebude čekat, takový ten Gigabyte Marine style. Navíc, kromě toho, znovu se vrátíme k tomu, že Eklot podle mě sami nevěděli, jak moc pozadu oproti ESB budou, jestli je to pro ně vůbec hratelný. Chtěli to zkusit. Teď se rozvíme, jestli mají nějaký ten sír připravený, anebo půjdou znovu s comfort pickama do tady tohohle zápasu, s meta pickama doufat, že tentokrát to prostě dopadne líp. To oboje možnost. Oboje určitě. Jestli čekáme nějakou šílenou čekáme, věc. Čekáme, no, čekáme. Nějak, samozřejmě, to všichni vidíme, Esuba? Že čekáme. Že máme čas, no jasně. Střevní problémy. Nepříjemné. Už dobré. Už dobrý. Tak už asi se střevní vyřešili. Problémy u Esuby už skončily. To prý dneska řešili nějací politici nějaké po volební schůzce. Že se řešilo, neřešila, samozřejmě nikdo neřeší koalici a tak, ale že se řešilo rozložení sil ve sněmovně a střední problémy. Což je podle mě zajímavý. Ano, tak to bys až půjdem někdy do politiky, tak se tak je důležitý mít v první řadě 3 vrstvy toaleťák a pak možná nějakou myšlenku, kterou zvládneš před volební kampani prodat tak, aby tě voliči zvolili. A potom, ale když už se necháš zvolit, tak pak se konečně dozvíš, jak řešit střední. Jaký toaleťák je vlastně správná volba, ano. Dobrá, pojďme zpátky do série Eklot Gaming, tentokrát na modré straně Esuba, na straně červené pan Čogat. Je to, co Esuba okamžitě dává po tom prvním zápase, když to nevypadalo, že by Čogat vyloženě dělal problémy. Byl to ten jediný hrdina, který tam skrze ty Raptures, skrze ty Feral Screamy byl schopný natropit nějakou neplechu a pozbírat pár killů pro svůj tým. Znovu od Eklot Gaming přichází víceméně ty stejné bany orientované na Jakeyho, ti kill early game jungleři v podobě Ezreala a Nidalee. Třetí ban byl od Eklot Gaming Draven. Já jsem zvědavý, jestli přijde znovu ban orientovaný proti Sheriffovi. Esuba tady zas tak tolik nemění, přichází ban na Sejuani, můžeme čekat i ban na Gragase. Dá se říct, že na všech linkách postupně, když si je vezmeme od zvrchu dolů, jsou obrovské rozdíly, hráči ESB jsou všude silnější, ale přece jenom ten největší rozdíl ze všech, já bych viděl v Jakeym, proto na něj padají oprávněně ty bany, Jakey je prostě zkušený jungler s mezinárodní prezencí, který hrál v několika evropských týmech. Ví prostě, jak tu hru má hrát, ví, má předem udělaný gameplay na jakoukoliv hru, cokoliv si pikne, proto na něj přichází tolik banů a pak samozřejmě Sheriff, který je obrovskou hrozbou, zejména v jeho individuálním skillu. To je pravda. Galio byl odebrán ze strany ESB a uvidíme, jaký first pick si připraví Eklot. Jsme opomněli na Kalistu, jo, taky. Která zůstává otevřená víceméně každou hru. Ten pick, ale ne, každou, už druhou hru v řadě, pokud se nepletu. Eklot Gaming přichází s prioritou na Charvana. To znamená, že Zaya, Rakan, botlane v případě, že bychom očekávali tady tenhle ten meta draft, by byla volba hráčů ESB i proti tady tomuhle Charvanovi, obzvláště když je Galio v banu a tudíž nemusí přicházet preference na tohoto hrdinu. Je to ale Ornn a Fiddlesticks. Dobře. Aspoň vidíme něco nového, když ne od Eklotu, tak teda od Esuby. Jaká je kompetitivní síla Orna? Já jsem Orna neviděl možná moc ani v solo queue. Já jsem na Elo, kde se takovéhle věci nehrajou, kde prostě kameny se rozbíjí sami a nepotřebuješ k tomu čempiona. A Fiddlesticks, taky to nemusí být jungler, nutně může to být support, určitě.
Pravda. Dost pravděpodobně. Orn může být taky support, když ho nevěděl Bronco. Kompetitivní, nebo v posledních dvou letech byl rozhodně kompetitivně víc vidět Fiddlesticks support než Fiddlesticks jungler. Ano, to je jednoznačně. Pick Kalisty tedy přichází od Cloud Gaming, teď bych očekával, že přijde flexnutý Trundle. Zajímavý. Trundle flex pickem jak pro Robocopa, tak pro Ark Petra, alespoň předpokládám, jinak by nebylo důvod ho brát. V tenhle ten moment je suba těžko říct, co pikne, tam asi úplně nějaká podrobná analýza toho, co by Esuba mohla brát, protože co Esuba může vzít, no tak otevřeme seznam hrdinů a můžou vzít kterýhokoliv, že jo, tam může přijít Yorick, Heimer, tam může přijít Akali, tam může přijít prostě... Singed. No Singed by byl až moc metapik. Můžeme třeba blind picknout Azira. To je podle mě hrozně silný hrdina v po World's patchi, uvidíme. Jsem hrozně zvedavý, jak humanoid Azir poník. Ano, už na dostal nerf, ale humanoid je Azir poník. Na Bay to Valley, nesmíme no. zapomínat. Bejvalej, ale to tam pořád prostě, pořád to má v žilách. On hral s Nikem, na vestu s Nikem buff Azir or I drop. Jo, to je pravda, ale jo. Azir má pořád malý range. Jakože nepomohlo moc, range moc Azirovi nepomohl, damage má obrovský. To jednoznačně má několikanásobně větší damage než něho předtím. Ale ten malý range, vzhledem k tomu, jak ten hrdina funguje, by mohl být docela problémem. Navíc je tam spoustu piků, který jdou zít proti tomu, jako je právě třeba Zed, který je dobrým hrdinou v případě, že ti v early game pomůže jungler se svou prezencí, tak aby Zed nemohl jenom dostávat pouk pod věží, tak na levelu 6 se otevírá obrovský kill potenciál proti Azirovi a není tam moc counterplay, který by Azir mohl udělat. Ty se vyhneš samozřejmě jak Emperor's Divide, to je zdi díky Deathmark. Ty se zároveň dostaneš za ním skrze ten Living Shadow v moment, kdy ti chce hodit Shurima Shuffle pryč. Takže ty odpovědi tam jsou. A... Tohle je mimochodem šerifů hrozně oblíbený pick, Mordekaiser, to bych očekával, okay, že bude na botlane. Už jenom kvůli tomu, že je picknutý i Ornn. Jestli to dokonce nebude Mordekaiser, Ornn botlane, to by mě docela... Wow. Docela překvapilo. Ale balanced. To je další. A je hrozně dobrá proti Azirovi. Ano, další skvělý pick a counter pick proti Azirovi. Celkově pick neskutečně hodnotný v moment, kdy jdeš hrát. Víceméně kill lane na mid lane, nebo chceš sbírat pomocí svého junglera killy. V ten moment víme, že Jarvan by měl jít do jungle, přichází na bot lane. Ale stará do toho je picknutý Blitzcrank. No. Jasně, Blitzcrank, Mordekaiser, dává to smysl samozřejmě v solo queue v celkovém kontextu to dává smysl. Mordekaiser, Blitzcrank, botlane, je to zase kill lane, dva relic shieldy, spoustu goldů, drak, inhibitor v 18. minutě. No. Oni, jestli náhodou Esuma nechtěla udělat takovou tu melee only misi, teda ten Azir tam trochu přebývá, když přemýšlím, jo, že by dělali Worlds mise, jo, teďka. Jo, jo. Subáci, že nemají, myslíš, že nemají na turnament klientů odehraný? Oni tam mají všechno odemčený a všechno tam mají zadarmo. Tak proč by dělali mise na turnament klientů? Dokonce se mi zdá, že ne, Azir ne. Zahrajou Ultimate Bravery. To se dozvíme samozřejmě, až začne hra. Taková zajímavost, neznamená to, že Azir je milý champion, ale podle mě Azirovi autoataky nejsou projektily, takže třeba projdou přes Yasuo Windwall. Nejsou? Myslím si, že to je zrovna Azir. Ještě možná trash. Dva takový hrdinové, u kterých bys to jakoby neřekl. Ale myslím si, že to také uvidíme. Nebo teda v téhle hře to samozřejmě neuvidíme, protože to není Yasuo, ale jenom mě to napadlo v souvislosti s tím melee only, s tou opravdu jako hrozně short range kompozicí, kterou má Esuba. Jo, to je pravda. Každopádně nějaký siege potenciál tam díky Azirovi je přeci jenom. Disengage, a díky Mordekaiserovi samozřejmě. A jeho drakovi. Jak porazit Esubu? No, Esuba si napikovala nějaký srandy, ale víceméně mají hrdiny, kteří když se dostanou pozadu, tak se to blbě bude Esuba nějakým způsobem otáčet. Je tam Fiddle, který když se dostane behind, tak není vůbec dobrým hrdinou. Je tam Morde, který je náchylný na gengy, platí na něj jednoduchý recept a to crowd control, dá se jednoduše zabíjet. Je tam Azir, který potřebuje čekat na svůj power spike do té doby, i když má pořád po těch změnách damage. A není to zas tak strong a na druhé straně je tam LeBlanc, je tam Kalista, to je Snowball. Prostě nesmí pokazit laning phase, nesmí pokazit early game. Kocourek v jungli musí zahrát dobře, o tom je tahle hra celá. No, všechny tři linky jsou brutálně counterpicknuté proti Esubě. Ornn, Trundle, Azir, LeBlanc. Kalista proti čemukoliv je counterpick. A v jungli má Esuba Fiddlesticks, což
není jungler, který ti pomůže před levelem 6 vyhrát linku, než by ti pomohl ani potom. Spíš ti pofarmí účkem vanu a force flash. Jo, a pak dáš ještě v rány, ať sebere ti lázdy ty všechny. Ano. Ne, on ti to sebere už účkem, že jo? No jasně. No skočí tváří, že dělá gang a během toho tam tancuje kolem kapatka. To má docela dlouhý cooldown. Ultimátka má docela dlouhý cooldown, tak aby mohl taxovat i mezi tím, tak proto mu Riot nadělil ještě e-spell. Jo, takhle. A to by musel ještě fear dávat na spoluhráče, aby jako mohl přiběhnout na linku, fearnout tě a mezi tím ti sfarmit vlnu. To bylo naprosto ideální. Ultimátní champion pro hráče. Ano, nebo v kombinaci s Bardem, že jo? Bard tě chytí do svýho účka, fiddle doběhne, sfarmí ti vlnu a odběhne zpátky do lesa. To je taky super, když ty jako fiddle zkásíš účko a Bard ti tě zaultíš, jo? No. Vzhledem k tomu, že my samozřejmě děláme statistiky ze všech zápasů pro vás, které najdete na hitpoint.cz webu, také Suba nám chce potočit statistiky hnedka první den. Už tady máme pick fiddla, máme tady pick Mordeho, pohoda. Nemám problém, děkuji. Mě by hrozně zajímalo, jestli aspoň jeden z těch čempionů byl picknutý v minulém ročníku Hitpoint Masters. Jestli Blitzcrank, pravděpodobně ano. Vím, že Vasket i Denik docela rádi hrají tohle hrdinu. Ne, nemluvě o ostatních supportech. Myslím si, že Blitzcrank byl picknutý, nevím, nemám k dispozici ty statistiky. Ale jsem si docela jistý, že Ornn, Fiddlesticks ani Mordekaiser rozhodně piknutí nebyli. Azir jedině v případě, že by Humanoid se cítil proti nějakému týmu, což rozhodně bylo možné. Ornn dostal nějaký buffy. Já úplně nevím, co od tohohle hrdiny očekávat, ale už jsem mohl brouzdáním na Redditu a internetu vidět, že on ten hrdina teďka není až tak slabý. Jakože on se dá zahrát docela solidně, ta utilita, kterou nabízí pro svůj tým, je velmi dobrá. Je ale problém, že hraje proti split push hrdinovi, který je Shredder tanku a samozřejmě přesně jeho tak. Účko mu pomůže takovéhle tanky, jako je právě Ornn, snadno zabíjet. Třeba nějaký damage Ornn. Já nevím, vůbec já nemám tušení, jak se teď staví, jestli proti Trundlovi to třeba prostě. Není možný, já ano, chápu, ale jestli tam není prostě nějaký dobrý spell, který by měl překvapivě vysoký přepočet. Ne, není. Tak jo. Fakt jako, že není, přepočty má fakt tragický. Oni mají push advantage. Jako ale Ornn, mají dva reliky. Jenom abych upozornil, Ornn hodně dobře scaluje, vzhledem k tomu, jak má prostě ty bonusy z HP a podobně, tak víceméně ano, on tam nějaký přepočty má, ale spíš z toho, že staví na tanka. Takže base damage má obrovský. Jasně. A stává se nezabitelný v poslední době. Navíc kromě toho, on posiluje ten crowd control. A sám obrovský možnosti, co se crowd controlu týká, nabízí svému týmu. Proto ten hrdina je hrozně silný v late game. Jakožto do teamfightů a do teamfightících kompozicí. Ale to nepříjemný, co ti teďka hold dělá Azir po těch změnách. No. Counterpick. Absolutně full retard, spamuje tam ty vojáky. Mačká pravý myšítko. Na cooldown, nic o to nestojí. Dává to 2 miliony 800 tisíc damage. A dokud nedostaneš gank od junglera na pomoc, tak v early game nemáš nejmenší šanci proti tomu něco udělat. A on tě zapušuje prvě, že tam tě bude poukovat dál, prostě to je tak strašně otravný. Mně se moc nelíbí, proč sledujeme to play, když tady to vypadá na docela dobrý trade, ale tohle jsem chtěl sledovat, jak Jakey s Fiddlesticksem vytlačil kocourka s jeho Jarvanem z vlastní jungle. No, to bylo na pár autoataků. Humanoid má navíc kombat samozřejmě na rozdíl od Propera. Špatný timing. Netrpělivý Jark Petr, kdyby počkal v tom keři, než přijde ten kocourek s tím kombem, tam by se jim to podařilo načenlovat, musel by Humanoid doběhnout s healem, a otázka je, jestli by to vůbec stačilo, jestli by tam Jakey nemusel flashovat. Tady byla možnost jak potrestat tu agresi od hráčů E-Suby. Bohužel to okénko si Jark Petr sám se svým Alistárem zavírá. Tam je minimálně 5 creepů advantage na mid lane. Forsnutý teleport od Prokra a nákup dalšího do Dancingu. Kill lane, jedem, let's go. No, a to stakování do ranu už není tak dobrý. Jako ne, ale kvůli maně, pořád tam máš AP a pořád tam máš životy, a to je nejdůležitější. Hook a přijde Fear. Jo, a hnedka do toho Silence, all in společně s Ignitem, to je First Blood pro Jakeyho, pro E-Subu. No a když přichází TP od Eklot Gaming, to bude přerušený. A nic z toho Eklot Gaming nezískají. Jestli v něčem vynikají Mordekaiser a Fiddlesticks, tak je to brzká kontrola. To je damage? Přes zapnutý Corrupting Potion mu dal takovou čočku Humanoid pro krvi. No nic. Obrovská kontrola draka. Fiddlesticks a Sheriff. Oba dva, jakmile padne Mordekaiser level 6, tak jsou schopní prostě shredovat draky. Jako kdyby o nic nešlo. Takže může právě přijít ten rychlý drak a push.
Třeba ještě s tím Reeves Heraldem. Už nějaké linky. Velmi rychle. Filo může oba dva tyhle objektivy díky tomu drainu dát docela rychle. Což mimochodem, myslím si, že Jakey určitě nebude maxovat drain. Těžko říct, fakt nejsem fiddl hráč, kámo. Já si ti k tomu za stolik neřeknu. Já ti řeknu, že problém je, když LeBlanc prohrává midlane proti Azirovi. A ne, že by to upřímně za stolik bylo přičiněný prokrem jako takový. On se snaží, jo. On chce klidně tradeovat, ale v životě nemůže. Prostě ten Azir dává daleko víc damage a dokud nepřijde pomoc od kocourka, tak se to nezmění. Takže midlane pomalu se stupuje do pekla. Jakey nevypadá, že by na tom byl hůř, navíc získal Frostblood, jelikož tam přišel pozdní flash, ani ne, přišel flash od Ark Petra, abych řekl, že je asi největší problém. No, nemusel být ve fíru, kdyby flashnul hook, že jo, tím můžeme začít. A tady je ten gank na Humanoida, tohle by mohlo projít skvěle, Ark Petr přerušuje to kombo a tady by Humanoid měl padnout. Hila Ignite si se trochu pozděl, ale kill pro Prokra a kill pro Cloud Gaming. Tak to je první kill, který musí LeBlanc získat, aby získala kontrolu na linkou. Kolik jich ještě musí přijít? Kolik pomocí od týmu ještě musí být? LeBlanc stačí podle mě level 6. A... tak ona... Já myslím, že už teď by Prokr měl zvládat tu midlane proti Humanoidovi uhrát. Pokud Humanoid bude využívat té jeho utility a neustále půjde nějaký full push, tak v ten moment ano, samozřejmě to tak nebude, ale sledujeme raději botlane, Ark Petr v problémech, toho chaseuje Vasket. Otáčí to do něj, dokonce Sheriff flashuje. Málo chybělo. Flash od Alistara. Třetí kvěčko nastakované od Mordekaisera a tam chybělo skutečně pár životů na Shaina, aby tento umřel. No s tím Hextech revolverem, to třetí kvěčko od Mordekaisera může bolet opravdu za slušnou porci. Tyhle ty trady jsou pro mě hrozná neznámá. Já nikdy nevím, kdo do poslední chvíle, kdo vyhrává, kdo prohrává. No, dokud Robocop nemá manu. A nepopnul účko. No, protože nemá manu, takže nebyl subjugate, tak vyhraje Ornn, což se taky stalo. Cekutka použil, hodil mu tam jednoho berana. A díky tomu samozřejmě zajistil vyhrání toho tradu. Zatímco hook na Ark Petra tady, kocourek, nejsem si jistý, jestli tohle suba chce fightit. Už tam lítají ty vrány na ten Silence. Kdyby Kalista nebyla level 3 proti levelu 5 od Mordekaisera, tak by to bylo mnohem lepší. A no, čo by kdyby. Tady skutečně se Shainovi ta laning fáze zatím vůbec nedaří, on prohrává o brutální porci creepu a dostává ještě hook. A ne, úplně dobře, hozený kombo od Ark Petra, znovu stažený pod věží, Shain. Už nemá ani svůj flash k dispozici, takže hehe. Další hook, který jenom může znamenat kill. No a tady Prokr zkouší nějaký ty trady. No a už to nevypadá tak zle, už to nevypadá tak zle. Tohle je to, o čem jsem mluvil, kdyby tam Prokr trošku líp zahrál okolo těch vojáků, tak z toho tradu vyjde jednoznačně lépe. I tak z toho ale vyšel velmi dobře, navíc má Corruption, nebo Corrupting Potion. All in mezi tím na bot lane, Shine v problémech, má na hlavě účko od Mordeho tady. No, padne, nemá nejmenší nárok a co víc, Shineova kopie začíná řezat i Ark Petra, zatímco Sheriff tomu tankoval, víš? Shine se stáhne zpátky. No a najednou je to 3v2 bot lane. Mě zajímalo, asi to nejde, jestli třeba nejde za toho klona skákat s tou Kalistou. Asi ne. Klikat přes attack move komandy. Hádám, že to prostě nejde, že se v klidu zničí věž. Sheriff. No, tohle je ten all-in, o kterém jsme mluvili. No, pro krále. Ještě k tomu. Tohle to nebylo úplně dobrý z jeho strany. No a nebyl tam víc proknutý Hextech revolver, tam by přišla ještě další pořádná porce životu od Humanoida dolů. Spíš jde o to, že on se potřeboval dostat přes tu Emperor's Divide, aby nějakým způsobem... Nebylo jak. No, jako proto říkám, že ten force toho účka byl úplně k ničemu. Tam nebylo moc cest, jak to zahrát. Jedně skočit nějak z boku a doufat, že Humanoid se nechá to, trefit, to je fíru, ale... to nevadí, že force toho účko je. To je pravda, to nemá cooldown. Bylo cíl. Sekutka teďka čelí diveu, ještě popuje svoje účko, Siao otočit zpátky, no. Dává ten knock-up, Robocop flashuje, ale Shine je ten, který získává kill. Lane swap od Eklot Gaming po té, co destruktivně byla zničená botlane, která prohrává o 40 CS proti Mordekaiser Blitzcrank dvojici. Prokr zkouší nějaký dive a jemu to vyjde. Tohle je ten kill potenciál. A kill pro Eklot Gaming proti Humanoidovi 1v1.
A Omaloy tam ještě zkoušel Emperor's Divine na to, aby dodžnul případný chain, který mohl přijít od LeBlanc, ale... Nepoužil heal. Nepoužil heal, on si myslel, že ten damage nebude stačit. Já bych taky očekával, že Procr ještě zkusí ten chain právě kvůli tomu healu, který měl Omaloy k dispozici, ale Procr prostě použil Q-čko a vyhrál Mind Games. Jako správně by podle mě bylo použít chain kvůli tomu, že Azir má heal. No, neděje se tak, ale... A Procr zabíjí v 1v1 situaci Humanoida, přece jenom Procr jeden z těch hráčů, které jsme už mohli v minulé lize vidět. Ten už se proti Humanoidovi například zahrál, tudíž jestli od někoho budeme očekávat, že nebude mít úplně strach čelit takhle silnému soupeři, měl by to být právě Procr a Robocop. To se svým způsobem děje, teď ale sledujeme top lane, protože tam je Alistar s tou problémek. Navíc přichází Jakey ze svou level. OK, beru zpátky. Prostě tam skočil sůčkem, získává kill, najednou utíká Shine tady, ale Procr, ten skáče mezi tři, hledal Jakey, o toho nachází přes Double Distortion s Olinem, chce sebrat kill. A to se mu daří, Jakey padá k zemi a Procr flashuje přes zeď pryč. To byla docela nepředvídatelná porce divize, kterou jsem tam Procr vysolil, asi použil to RP. Já, u té LeBlanc se hrozně těžko odezírá, který vlastně spell použila jako ten ultimátní. Trady na botlane pořád jsou tak nějak even, taky díky tomu, že Cekutka má samozřejmě tu vestu. Tohle je ale problém. Eklots Gaming v momentu přišli s lane swapem, tak sice odevzdali first break goal ESUBě, ale oni našli ten trade, kromě toho, že sebrali kill na top lane na Cekutkovi a všichni ten dive přežili, navíc sebrali botlane turret. Je ale potřeba nestrácet další věže, což se děje teď, ale Kocourek je tady připravený. Tohle to by mělo být docela dobrý. Vasket jde s tím Olinem, popuje účko tam, ale stojí Shine, ten je level 5 se svou Kalistou, to je ohromný problém. I teleport dokonce volají, Eklot Gaming hledají ten kill na Sheriffovi, by měli najít řetězy, tady nachází Procr na všechny strany. To je double kill, 5-0 level. Tady začíná tahat tým Eklot Gaming a zatím výborně hrající Procr rozjíždí nějakým tím chunkem na Humanoida na midlane. No a jestli někdy Eklot Gaming měli naději na zisk hry proti ESUB, tak je to právě zpět 0 LeBlanc, právě teď. Tam Procr trefil brutálním způsobem oba dva ty chainy, každý na jiného hráče, který stál úplně jinde, a povedlo se mu oba dva proknout, takže oba dva hráči... Proknout. No jasně. Procr. Procr proknul. Skrk. Oba dva chainy. A tím pádem oba dva hráči ESUB dostali root a přišli dva killy pro LeBlanc, která teďka může brutálně tlačit na toho Azira, ještě navíc s double buffem. Counterpick, double buff, 5 killů, spousta damage, revolver, penetrační boty. Brutální kill potenciál, sice Humanoid vedou pár creepů, ale k čemu je to teď dobré? Ten další paraspike pro Azira přijde až s dvěma dostavenými itemy. To už LeBlanc dávno může bušit na jeho Nexus. Tady ten ole na Humanoida přichází, no, heal man, Jakey se objevuje na party se svým účkem, hledá LeBlanc, která ale se může tam otočit přímo do něj. Ark Petr už tam měl připravený flash na svoje kombo, Jakey ale nedává šanci a přesně to je ten největší rozdíl mezi některými hráči, Eklot Gaming a ESUB. ESUB byť disrespektí svého soupeře draftem, disrespektí ho některými, dejme tomu pohyby na mapě, kempením vlků a podobně. Přesto, když přijde ten správný moment, ti hráči flashují. Flashuje pryč Jakey, flashuje pryč Sekutka. No a důležitý je, aby flashnul správně i Kocourek. To se děje právě teď přes zeď. Netrefený hook od Vaskeda, Procr na midlane už začíná ubírat té věži. No, Procr teďka zóní Humanoida jako Faker. Zónil Jensena. Jo, takhle. Daleko pod věž, to je ale krutý, že jo. To je představa. Ano, Humanoid 0-2-0 se svým Azirem, tam rushuje ten Morelonomikon jako první item. A kula, proti němu, bude co možná nejnebezpečnější build, který na LeBlanc jde vůbec zvolit, a to je ten Hextech Gunblade, který vidíme v 90% případů na ten co nejsilnější early midgame spike, který LeBlanc hlavně v tom midgameu má teda obrovský. Kromě toho, že jí to dodává nějaký základní sustain, jakož většina jejich spellů jsou single target, ono samo o sobě popování toho Gunbladeu, který dává velký damage a má malý cooldown, hrozně pomáhá v oledech.
No a to vidíme konec konců teď. Humanoid v problémech, jeden basic attack a zastřelen pistolník Proker. Bere svůj šestý kill. Není toho mnoho, co by tady Humanoid mohl dělat i třeba buildem. Spousta mageů si může dovolit postavit, až už dřív to byl Abyss Mask, Banshee's Veil, kromě Mercury Bot, nebo Korky může stavit. Samozřejmě Hexdrinker. Ale docela dobrý. Dobrý crowd control, tam našel support týmu Eklot Gaming, ale zůstal tam úplně sám, žádný follow-up. No, dobrý žádný pilar. Žádný účko od China, tady ale engage. Sheriff nemá svůj flash, ten se snaží dostat pryč, ale dostává katalysm. All-in probíhá na Yikio, který padá k zemi, flash dopředu a Eklot Gaming drivují hráče ESUBY a ono se to daří. Tady letí ještě účko od Orna, Cekutka. Přichází ze zad, ale Cloud Gaming pobrali 3 killy na midlane v téhleté potyčce, pušují věž. No a v komfortním vedení možná získají i tu tier 2. Tam padaly otazničky na Humanoida, jak postupoval na top lane, sebrat si nějaký ten camp. Skutečně teď ale není mnoho, co by mohl Humanoid dělat k tomu, aby odbránil tu turetu, ten range už... Nebo ten EQ spam, který dřív mohl Azir dávat, ať už na poke nebo na clearování vln, tak teďka už není k dispozici pro toho Azira po tom reworku. On spíše na ten close range combat se spoustou vojáků, spoustou damage, ale na docela malý range. A Humanoid tady číhá. Jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Olin na Prokra, hozený podvěž. No, chain, ale tohle to nemůže v životě vyhrát. Nemůže. Humanoid jde na 0-4-0. Prokra, jakože solidně ničí. Ne, že ne. Wow. Já jsem jenom chtěl říct, že Azir prostě potřebuje postavit ten Morlonomikon na Shorstu. A není moc možností, kde by na začátku hry mohl jít pro nějaký defenzivní item. Kromě Mercury Bot samozřejmě. Tam prostě nemůže přijít žádný Banshee's Veil nebo něco podobného. Mě hrozně zajímalo, jestli třeba Abyssal Mask bude dobrá volba na Azira. Fakt mě to zajímalo upřímně. Je hrozně moc jiných itemů, který potřebuješ. Teďka je to prostě modelo na Šorsku. No, ono je to spíš o přepočtech. Většinou hrdinové, kteří mají, dejme tomu, častou rotaci spellů, které nemají až tak velký přepočet, protože rotuješ často, jako je Cassiopeia nebo Ryze, tak můžou volit Abyssal Mask. Jejich damage do backline se za stolik nesníží, damage do tanku sice ano, ale pořád je to hratelný. No a mě by jenom zajímalo, jestli Azir je na tom taky tak, anebo opravdu to AP potřebuje v takové míře. Azir potřebuje hlavně CDR a sekundární attack speed, takže to je 40% CDR build. Morlonomikon a na Shorstu, hnedka na začátku. 40%. Mě spíš ale teďka zajímá, kdo bude hrát proti Prokrovi, který se tam pushuje top lane, zabil Cekutku na jednu rotaci spellu, protože Cekutka samozřejmě nemá žádný magic resist. A tady navíc přichází další iniciace na hráče ESB. Oh, he didn't see that coming. Najednou Jiki padá k zemi. Je tam ale trade Shine. Zaplatí životem se svou Kalistou. V ten moment ESB velmi komfortně může vybíhat Eklot Gaming, neboť ví, že prokryje na topside. Ten navíc nemá manu, aby vymyslel nějaký teleport play. TP tady přichází od Cekutky. All in do Sheriffa, který ještě sijá šít, přesto padá k zemi. Tady je účko od Orna. Vasket zemře jako další. To je kill pro kocourka. Eklot Gaming najednou zvládají uhrát i Cekutku. Celou tu dobu Prokr navíc pushuje na top lane. Humanoid celou dobu split pushuje bot a Cekutka dostává kohoutí blokaci takzvaně. Skrze tenhle ten pilár na tu Bloomu. No a otázka je, nepodcenila nám tady ESUBA Eklot Gaming ne, až příliš mnoho? Vůbec, určitě ne. 16-5 je stav zápasu, rozdíl 5000 goldů. Prokr se tady vytírá zadek úplně s každým, kdo proti němu jde. 8-0 LeBlanc. No a ESUBA může naprosto reálně tady ztratit hnedka ten bod v první hrací den. Je až... Ironicky, jak jsme v první hře mluvili o mentalitě hráčů, o tom, jak ty nejlepší hráči jsou skutečně schopní se prostě dívat na displeje svých vlastních her, zlepšovat se, koukat se, co jim fungovalo, co jim nefungovalo, radit se s kouči o tom, jak mají hrát a jak nemají hrát. A teď v další hře ESUBA prostě napikuje piky, za který by je každý kouč propleskal a poslal do kouta stát, klečet, ležet. S rukama za hlavou, no jasně. A ESUBA trolí neuvěřitelným způsobem, takže je to dost možná a bude stát hru. Pravda je, že LeBlanc neskaluje tak dobře jako Azir, ale LeBlanc má 8-0-0, Azir má 0-4-0.
Takže ta, ta časová, ten časový breakpoint, který je momentem, kdy Azir přeskyvuje LeBlanc, se v téhle hře posouvá do nějaké 80. 90. minuty. Takhle dlouho ta hra si trvat nebude. Suba si tady skutečně zahazuje body v Hitpoint Masters lize. No, ještě nezahazuje. Ono, když by takovýhle lead měla Suba, tak zase můžeme říct, že už je konec zápasu. I když s tím, jak teď trolí, tak možná, nebo spíš jak hrajou. Viděl jsi tu LeBlanc a viděl jsi ten tým, který mají? Ej, jako boj. Oni nemají co dělat proti Kalistě, nemají. Myšičko, myš. Odejď nám z Dragon Slayera, děkujem. Ten rozdíl goldovej je hrozně malej na to, kolik killů Eklot Gaming vzali. To je to, co se snažím říct. Ano. Ten rozdíl je 5000 goldů a přitom je rozdíl 11 killů. Ten rozdíl by měl být 20 000 goldů. Ark Petr dal takzvaný GTF odvojitý V, jejky... Ano. Esuba dává FF. Já jsem chtěl jenom naznačit, že jakoby win conditions Esuby spočívá v trefených ultimátech od Fiddlesticks, v tom, aby Humanoid zůstal dost dlouho naživu, aby mohl dávat damage, a v tom, aby Mordekaiser sebral Liv Zeralda, sebral draky a pušoval věže. Nic z toho se nedělo, dělal se pravý opak. V posledním, řekněme, že to byl teamfight, jejky dává účko do zdi, zůstává pod věží, umírá na turret hity. Mordekaiser nevzal ani Liv Zeralda, ani jednoho draka, Azir byl 0-4-0, takže žádná z win conditions pro Esubu nebyla splněná a splněná být ani v nejbližších 25 minutách nemohla. Ano, Esuba přichází s prvním válcem, přejíždí Eklot Gaming, demonstrují svou sílu s oblíbenými peky v dalším zápase, ale ve zkratce jdou až moc daleko. Pod válec. Ano, jdou už pod válec, ne přes válec, ani nad válec. Volí hodně, dejme tomu, funny kompozici s tím, že Eklot Gaming asi nemůžou v žádném případě zvítězit, tak se ale neděje. Spoustu a spoustu killů pro LeBlanc, spoustu situací, které Eklot Gaming zahráli zkrátka lépe než Esuba, která samozřejmě nepřikládala této hře až tak velkou váhu, a možná můžeme mluvit o tom, že Esuba teďka ztrácí nějaký bod v lize, což otázka je, nakolik je to bude mrzet nebo ne v nějakém pomyslném souboji o třeba první příčku. Důležitý, co je ale důležitější, jelikož od Esuby očekáváme, že když na to přijde, tak ty body budou schopni nahrát. Co je ale důležitější, je, co to znamená pro Eklot Gaming. Tohle to jsou body, které... na zemi nenajdeš. Které na zemi nenajdeš, ano, tohle to jsou body proti Esuby, které znamenají pro ty bottom tier týmy opravdu hodně. Když vezmeme ostatní týmy, které papírově budou o hodně slabší než například Esuba nebo jiné tady tyto týmy, tak ti nepočítají, že, nebo nemůžou spoléhat na to, že ten alespoň jeden bod v té sérii najdou. 1-1 je obrovský komfort pro Eklot Gaming a troufám si tvrdit, že obrovský úspěch jejich prvního představení na Masters. Já vím, že první den, ale konečném zúčtování na konci ligy, se počítají, všechny body mají obrovskou cenu, mají cenu zlata. A ty body, které získáš proti všem týmům, který mají podobnou skillovou úroveň, tak v případě, že ty prostě získáš skoro stejně bodů jako tvůj kamarád vedle, který má prostě stejný skill jako ty, tak prostě porážíte stejný týmy, tak ten bod, který jsi získal proti Esubě a který on nezískal proti Esubě, a historie se nebude ptát, jestli Esuba potrolila, nepotrolila který zápas, ale ty ho budeš mít navíc. Ano, to je pravda. Nikoho to zajímat nebude. A otázka je, jak Esuba bude dominantní, nakolik vážně bude brát soupeře na těch nižších týrech. Přece jenom můžeme mluvit o tom, že Esuba by reálně měla mít konkurenci minimálně tady v téhleté sezóně. Přece jenom jsou tady týmy, které jsou takzvaně proved, jsou tady týmy, které je dotahují. Můžeme mluvit o dalším týmu, který by se nám měl představit v této další sérii. Je to tým Inside Games, který vy z vás, kteří sledujete české turné, českou scénu, určitě dobře znáte. Je to tým, za který právě teď hraje Aleš Fries Kněžínek. Je tam taktéž Zoiren, který opustil svého zahraničního angažmá pro tento konec sezóny, samozřejmě té evropské a světové ligy. Taktéž tam můžeme najít spoustu skvělých a individuálně talentovaných hráčů, kteří se například vrací, jako je Koko nebo Tarky, jestli chcete, na botlane Inside Games. Zkrátka, Inside Games je ten tým, který je taktéž složený z hráčů, kteří měli individuální zázemí víceméně až na top lane, kde nastupuje Necro Martin, ale to je veterán a hráč, který už si ne jednou zahrál nějaké to finále.
doplněno Vincena v Jungli, který měl tu čest portugalské lize. Zoiren, který hrál za Gambit Gaming. Myslím, že Freeze nemusíme zmiňovat. Tarky, ten si zase zahrál v Německu. SUA tady může potkat konkurenci nejenom v Inside Games, ale zároveň i v Extatusu, který se zdá být velmi silným v současnosti. Přece jenom Morče, Savior, Karzy, to jsou všechno hráči, kteří si zasluhují respekt. Kteří... Hlavně jsou najetí. Vyhráli teďka pár lahnek turnajů, spoustu. Dokonce porazili Inside Games teďka na nějaké lance, pokud si jsem si dobře vědom a pokud jsem dobře sledoval v průběhu Worlds, tak Extatus budou taky najetí, Inside Games taky. A je tady víc jmen, které Hitpoint Masters nabízí tuhle sezónu. Ano, jednoznačně. I proto budem pečlivě sledovat, jak moc právě celek jako ESUA bude podceňovat své slabší soupeře a získávat nebo nezískávat ty body, jelikož samozřejmě teď jsme zmínili například tři favority, tři reálné týmy, které můžou bojovat ve finále o pohár, ale přímé postupové místa na finals jsou jenom dvě. Zbylé dvě jsou potom skrze playoffs. Ono, aby se to ještě ke konci trochu nekomplikovalo i těm top tier týmům, protože přece jenom playoffs už je série, která sama o sobě může znamenat hodně čízů a může se stát, že prostě, jak říká jeden hrdina, didn't quite hit the mark. To se zkrátka stává. Teď ale, přátelé, pojďme na krátkou pauzu. Tohle byla první BO2 série a myslím, že za jak dlouho nám začne druhá? Nezačne nám druhá. Fakt ne. Vůbec žádná. Bohužel. No. Bohužel, já tedy poprosím režii, aby nám tam aspoň ukázala grafiku toho, co se hrát mělo, když už se to hrát nebude. Dnes jsme měli sledovat souboj Inside Games a Fresh Tyrios, ale hned v prvním hracím dni. Dorážíme na problémy a sice tým Fresh Tyrios není připravený nastoupit vzhledem k problémům s klientem. Bohužel, liga se hraje online až na samotné finále, tudíž my nejsme schopni Fresh Tyrios v tomto případě jakkoliv pomoct s tím, aby byli schopni nastoupit. Nevím, jaký bude důsledek, jaké bude výsledné řešení, to všechno se asi ještě nějakým způsobem bude řešit, bude se o tom mluvit, zda přijdou nějaké resty, zda přijde tedy oficiálně odložení a nebo nějaká kontumace, toho bohužel tohle to se všechno bude muset prošetřit. My ale víme, že tím pádem to dneska byl hodně rychlý začátek ligového dne. O to víc, ale se můžeme těšit na zítřek, kdy už nás konečně čekají hned dvě série. Já doufám, že jsi tady užil tuto BO2. Super. Skvělé, že jo? Já bych řekl, jedna, kdo by to byl řekl, Eklot versus ESUA. Ale viděl jsem spoustu netradičních piků. Ano, viděli jsme spoustu netradičních piků. Musíme vytáhnout to pozitivní z dnešního hracího dne. No a taktéž vám tady popřát hezký večer. My se na vás budeme těšit zítra. V 18.00 Hitpoint Masters bude pokračovat. Doufejme, že tentokrát týmy budou připravené, nenechají si krást body jenom tak zbytečně, neboť obzvláště týmy mimo ESUBu se o ty body musí snažit. Sledujte proto lolesport.cz.sk, naši skupinu na Facebooku, my vám tam všechno napíšeme, ať už řešení tady těch odložených zápasů, různých kontumací, taktéž ale informace o tom, kdy a co se vysílá. Mějte se krásně, ještě jednou krásný zbytek večera, zítra 18.00, vidíme se tu.